radosti, byli strašně šťastní. Bůh dělal spoustu zázraků mezi nimi. Oni měli svobodu, oni cítili Boží přijetí, měli ten živý, opravdový vztah s Pánem. Až najednou se potkali s obrovským problémem. Vytřeli mezi nimi falešní bratři, kteří přišli a řekli, hele, to, co vám sdělil apoštol Pavel, není úplně pravda. Nestačí jen věřit, že kvůli Ježíšové oběti máte podíl na Božím království. Potřebujete k tomu ještě něco. Potřebujete dělat obřízku, plnit desatero a ostatní nějaké pravidla, pokyny, které patří k Mojžíšové smlouvě. Kvůli tomu ty církve byly zhrouceny. A málem nezanikly, a málem prostě přišli ke svému úplnému konci. To všechno působilo k tomu, že apoštol Pavel vzal tužku, vzal pergam a začal psát. Psát jim dopis, ve kterém se postavil za evangelium, který on dřív jim sdělil. A tady bez jakýchkoliv příkrás. On se snaží jim přinést to jádro, hlavně jádro křesťanství, na základě čeho se člověk dostává k Bohu, na základě čeho můžeme mít ten opravdový vztah s Pánem. Minulé kázání, které měl Petr tady, on vyprávěl příběh apoštola Pavla z 1. kapitoly, kdy on popisoval o tom, jak se obrátil k Pánu, jak dostal to evangelium, jak začal kázat a nést evangelium ostatním lidem. Popisoval o sobě, že předtím byl vrah, který zavraždil spoustu křesťan, spoustu učňů, Ježíšových učňů. No a dneska my pokračujeme a budeme číst o tom, jak apoštol Pavel sdílí svůj vlastní příběh o tom, že problém, se kterým se setkali ty církve z Galatie, není nový problém. To je ten problém, se kterým už se setkal ve své vlastní církvi, v Antiochii, ze které on pocházel a kde byl členem církve. Takže pojďme přečíst ten text. Po 14 letech jsem se pak vrátil do Jeruzaléma s Barnabášem a vzal jsem s sebou i Tita. Přišel jsem tehdy na základě zjevení. Sešel jsem se soukromě s váženými vůdci a seznámil je s evangeliem, které kážu mezi pohány, aby snad můj dosavadní ani další běh nebyl zbytečný. Žádnou obřízku tehdy nikdo nevnucoval, ani mému řeckému společníku Titovi. To jen ti vetřelci, ti falešní bratři se mezi nás vloudili, aby vyslídili svobodu, kterou máme v Kristu Ježíši, a aby nás zotročili. Ani na chvíli jsme jim neustoupili a nepodali se, aby pro vás byla zachována pravda evangelia. Pokud jde o ty, kdo jsou považováni za vůdce, ať už jsou cokoliv, mně na tom nezáleží, Bůh nestraní nikomu. Mně osobně nic nepřidali. Naopak, uznali, že mi bylo svěřeno evangelium pro neobřezané, tak jako Petrovi pro obřezané. Ten, který působil skrze Petrovo apoštolství vůči obřezaným, působil přece i skrze mne vůči pohanům. Jakub, Petra a Jan považovali za sloupy církve. Tedy poznali, jakou jsem dostal milost, a podali mně a Barnabášovi pravit se jako společníkům s tím, že my půjdeme k pohanům a oni k obřezaným. Chtěli jen, abychom pamatovali na chudé, o což jsem se opravdu pilně snažil. Tady apoštol Pavel popisuje ten svůj vlastní příběh, svou vlastní zkušenost. A v té zkušenosti on ukazuje, že jednou se setkal s takovými vetřelcemi v jejich vlastní církvi. Aby pochopit, co to znamenalo pro apoštola Pavla, já chci popsat jeho církev mateřskou, kde on byl členem církve. Ta církev vznikla po události, kdy propuklo pronásledování věřících učňů, Ježíšových učňů v Jeruzalémě.
Lidi se rozptýlili celou římskou říši. A někdo z nich šel do třetího největšího města v té říši, které se jmenovalo jako Antiochie. Tohle město, ono se nacházelo na pobřeží Středozemního moře. A je zajímavé, že ti lidi, kteří šli a všude začínali kázat to evangelium, tak to byli sami Židé, anebo lidi židovského původu. A v podstatě na začátku kázali stejně ostatním Židům. Tady v Antiochii to bylo obzvlášť. Začali kázat Řekům. A oni to přijali. Nějakým podivuhodným způsobem přijali to evangelium. Přijali tu dobrou zprávu a založili církev. Vynikající církev, která byla multikulturní, multivrstevní, multigenerační a spoustu dalších multi bylo v té církvi. Osobně pro mě to bylo velice zajímavé. Nevím, jestli z vás někdo někdy zkoušel sdílet evangelium s člověkem, který pochází z jiné sociální bubliny než vy sami, z jiné kultury. Třeba sdílet evangelium nebo dobrou zprávu Ukrajincům. Nebo někomu, kdo pochází z Německa. Jak oni tomu vnímají? Jako já vlastně ve svém životě zažil tuhle zkušenost. A chci vám říct, je to opravdu strašně těžké. Protože ty furt máš to své pozadí. Máš nějaké své zvyky, jak jsi vyrůstal v dětství, co pro tebe bylo důležitého, nějaké triggery, to, díky čemu jsi obratil na Boha. A myslíš si, že všichni ostatní lidi, oni potřebují zaslechnout tu stejnou věc, která působila na tebe. Jenže tady, když jsem přijel třeba do Česka a snažil jsem se sdílet evangelium nějakému mladému českému kluku, tak jsem pochopil jednu věc. No to tady nefunguje. To, co platilo u mě, to, s čím jsem jel 20 let a fungovalo na Ukrajině a funguje třeba mezi námi, Ukrajincemi, tak mezi vámi to nefunguje vůbec. Řekl, co mám s tím dělat? A tady vyvstal pro mě dotaz. Buď musím se změnit, musím začít přemýšlet úplně jiným způsobem, hledat věci nebo triggery, které potřebuje ta mladá generace Čechů, které tady žijí, anebo zůstanou ve svém a dokážou působit a pracovat jen s těmi Ukrajincemi. Tak jsem si řekl, zkusím jít tou první cestou proměny. No a vrátím se teďka k Antiochii. A řeknu tak, že ten samotný fakt, že Židé řekli Řekům evangelium a oni to přijali, tak už to znamená, že oni přemýšleli nad tím, jak to říct. Už to samotně znamená, že ta církev, ona byla srozumitelná pro města. Že oni určitě museli použít slova, výrazy, takové způsoby vyjadření svých myšlenek, které dorazila jejich posluchače. Takže církev antiochijská, ona byla srozumitelná pro města. Tahle církev, ona byla jako rodina. Za jedním stolem seděli různé lidi, bohatí lidi, chudé, lidi, které měli vzdělání, které neměli vzdělání, Řekové, Židy, z Persové, různé lidi, mladé, staré, jako rodina. Oni byli týmovými hráči, protože v té církvi oni měli týmy učitelů, týmy proroků, týmy, které šli a zvěstovali evangelium jako misionářské týmy. Nehráli na nějaké superstar. Neměli superstar ve své církvi. Jenom týmy. Hledali a podporovali nové vedoucí. Třeba jakmile vznikla ta církev, tak jeruzalémská církev, ona poslala Barnabáše, aby se podíval, co se tam děje. Že oni zaslechli něco neobvyklého. A když tam přišel a uviděl, co dělá Bůh mezi nimi, kolik oni mají radosti, kolik Bůh dělá zázraku, tak řekl, no to je něco podivuhodného. Zůstal tam, začal tam působit a pak řekl, no tady jim chybí vedoucí. Šel do Turecka, ve město Tars, našel tam Pavla, který ještě nebyl tehdy apoštolem, přivedl ho
sem v Antiochii a pak spolu spousta let oni pracovali a makali nad tím, aby ta církev rostla, aby zajistili podporu nových vedoucích. No a hlavně, že ta Antiochie, ona byla zasažena nějakou misií. Za 20 let svého působení ta antiochijská církev udělala obrovský pokrok. Tady vy můžete uvidět na té mapě různé města, kde oni založili a podporovali různé církve. Takže dohromady za 20 let svého existování oni dokázali spolupracovat přibližně s 14 různými církvi. To bylo prostě neuvěřitelné to, co oni dělali. A víte, co je zajímavé? Když jsem chystal tohle kázání a bádal, co to znamená jakoby ta antiochijská církev, ve které byl členem apoštol Pavel, a viděl jsem ty veškeré věci, tak jsem si řekl, hele, podívej se, není to církev Maják? Za 20 let, kolik my máme? 11 různých sborů? Maják Network? Tohle je Antiochia Network. Oni působili v Turecku, v Itálii, v Řecku, v Judsku. Jako jejich dosah, záběr jejich práce byl obrovský, široký, protože ta misie žila v jejich DNA. Ty principy byly stejně jako naše. A kvůli tomu ta církev rostla neuvěřitelným způsobem. Samozřejmě, bylo na tom ještě několik zajímavých věcí. Co přispívalo jejich úspěchu? Jejich úspěchu nebo tajemství jejich úspěchu bylo v tom, že oni objevili svobodu od jakéhokoliv náboženství. Oni přinesli radikální svobodu od jakéhokoliv rituálu. No představte si, lidi, kteří žili v té společnosti, oni byli v podstatě takové kutilníci, kteří si vymýšleli každý svého božka, každý svou modlu a každý jsem si vymýšlel svou cestu náboženství. Prostě systém, jak bude hledat nějakou spiritualitu ve svém životě. No a pak přichází učení Ježíše, které říkají, hele, podívejte se, přišel Bůh, přišel Ježíš, kterého Bůh poslal do tohoto světa. Nic po nás nechce. Nechce vaše peníze. Nechce, abyste přinášeli nějaké oběti zvířata. V podstatě nechce po vás, abyste splnili nějaké podmínky, pravidla. Nechce po vás 10. Nechce nic. Naopak, Ježíš přinesl sám sebe. On zemřel za váš život. On přináší vám své království. Podílí s vámi svoje království. Obohacuje každého z vás. On je ten, který nečeká po vás něco, nechce po vás něco, ale naopak přinesl sám sebe. A to bylo radikálně. Když on jim vyprávěl tenhle příběh, ti lidi, když jim vyprávěli to evangelium, tak oni byli z toho nadšení. Konečně ta svoboda. Nic nemusím dělat. Prostě tady dokážu mít vztah opravdově s Pánem. No a pak ta druhá věc. Bezpodmínečně přijetí člověka takového, jaký je. Že oni jim řekli, poslouchejte, my přijímáme, Ježíš přijímá každého bez nutnosti nějaké úpravy ve svém životě. Ano, možná dřív si byl vrah, smilník, prostitutka, ty mohl být jako lhář, člověk, který podváděl ostatní lidi. A takový seznam my můžeme pokračovat. Možná ty jsi dobrý člověk, ale ve své skutečnosti, ve svém srdci, ty jsi skutečně nestvůra. A Bůh, Ježíš, očekává každého. Nečeká, že si na začátku proměníš nějakým způsobem, ale čeká tebe takového, jaký jsi je. A tohle bylo strašně pro ně atraktivní. Přitahovalo lidi. No a jako výsledek, když se obrátíš na Ježíše, tak dostaneš odpuštění hříchů. A Bůh zajistí proměnu tvého srdce. Ne ty sám budeš nad tím makat,
To není tvoje jakoby dříne. Bůh bere sám na sebe zodpovědnost, že on bude makat nad tebou, na tvém srdci a bude proměňovat tvoje srdce. On ti dá svatého ducha. Možná ho neuvidíš, ale pocítíš jeho výsledky jeho práci ve svém životě. No a pak poslední věc, která byla pro ně přitáhující. Rovnost všech v církvi, bez rozdílu původu. Вот ta rodina. A to bylo to moderní, co oni přinesli. Pohaný neoslovil náboženství, ale vztah. Neoslovil je zákon, ale osoba Ježíše. A víte co, když jsem přemýšlel nad tím, tak jsem pochopil jednu věc. Že ta svoboda, kterou oni přinesli tehdy do Antiochie, to je ta svoboda, kterou v podstatě my potřebujeme dneska nést českým občanům, českým lidem, Čechům, kteří žijí tady v této republice. Protože každý z nás dneska, nebo skoro každý Čech, on má takovou alergii na nějaké rituály, na nějaké obřady. Třeba znám jedného člověka, který mi řekl takovou věc. Církev, žádná církev, nikdy tam nepůjdu. Nikdy nepřistoupím prach církve ani napít. Proč? No, protože to je sami biznes. Oni něco po mně chcou. Oni chcou, abych splnil spoustu různých podmínek. Že musím tam číst Bibli, musím se modlit, musím chodit každý neděle o víkendu, strávit spoustu času v té církvi. Já to nechci. Já nechci žít, jak oni žijí. A oni to tak vnímají, takové křesťanství. Jenže dneska to je pro nás výzva. Jak nést lidem takové evangelium, aby oni pochopili jednu věc. Že Ježíš neočekává to po něj. On neříká, co musíš udělat. On ti přijímá bezpodmínečně. Prostě nic nemusíš dělat. Žádný pokyn, žádné pravidla. Obrať se na Ježíše, věř mu, miluj ho všem svým srdcem. A to je základ těch vztahů. Dneska jsem si všimnul, že tady Češi strašně potřebují přijetí. A obzvlášť mladí lidi. Spoustu mladých, které trápí tím, že někdo z jejich spolužáků, on žije lepší. Že někdo z jeho spolužáků má více peněz. Jeho rodiče jsou bohatší. Nebo on byl někde na dovolené tam, kam já nemůžu jet. Že on má více kamarádů. Že má přítelkyni nebo přítele ve svém životě. A já ještě nemám. A to působí tak, že spoustu mladých chodí, jsou v takové úzkosti, v trápení. A občas někdo si spáchá sebevraždu, protože se necítí přijetý. Přijetými v této společnosti. Jenže Ježíš říká, poslouchej, já tě očekávám. Já čekám na tebe v takovém stavu, v takovém stanovisku, v jakém jsi je. A to je ta svoboda. To je to osvobození, které on nám přináší. Žádné náboženství, žádné obřady, žádné pravidla. Někdo se zeptá, no dobře, a co s tou Biblií? Jako nemusím ani Bibli číst, ani modlit se, ani chodit do sboru? Ne, nepotřebuješ. Nemusíš to dělat. Jak tak? A kde teď to křesťanství? Chci vyprávět takový příběh, jak Bůh v mém životě udělal zlom, jako v mém pochopení toho, co znamená to křesťanství. Co znamená, kdy je to musím a kde ne. Dávno, když jsem měl 22 let, pracoval jsem v jedné továrně a byl tam jeden klučina, který taky začal pracovat z jedné vesnice. A nějaký čas bavili jsme se s ním spolu, sdílel jsem mu tu dobrou zprávu o Ježíši Kristu, že on potřebuje se na něj obrátit. A pak na jedné přestávce šli jsme ven, sedli jsme si na zahradce, tam bylo v té továrně. A jsem se ho zeptal, jestli on náhodou nechce přijmout Ježíše do svého života. On řekl, jo, to chci. Říkám, no tak dobře, pojďme na to, pojďme se modlit. No protože jsem byl zvyklý na to, že to je ten náznak, že jsi věřící člověk a jak já dokážu poznat, že jsi ho přijal. Budeme se modlit. On říká, jo, dobré. Zavřel oči, taky jsem zavřel oči. Čekám. Čekám vteřinu, 5, 10, ticho. Říkám, možná špatně mi pochopil to, co má dělat. Otevřel jsem oči, dívám se, nebo jedno oko, dívám se na něj. On sedí, takhle zavřené oči.
Jsem se nadechnul a říkám, no, otevřel oči a říká, vše. Ptám se, co vše? Jsem přijal Ježíše. Říkám, jak jsi přijal Ježíše? To jsem nezaslechl. On říká, tak jsem se modlil jako uvnitř sám sebe. Říkám, aha, no tak dobře, co s tím mám dělat? Tak musel jsem jako nějakým způsobem utišit své svědomí, takže jsem se modlil jako nahlas, musel jsem splnit nějakou podmínku. No a pak říkám, no dobré, co s tím dělat dál? Říkám, dám čas, prostě Bůh nějakým způsobem to ukáže. Přišel za mnou za 2 dny a říká, Hermane, co? Já chci jít do tvého sboru. A předtím jsme se o tom vůbec nebavili. Neříkal jsem mu, že on musí někam chodit. Jsem prostě očekával a říkám, ať pán mi ukáže cestu. Co dělat a jak dělat. Takže přišel za mnou a říká, chci jít do tvého sboru. Říkám, musíš nebo chceš? Říká, chci jít do tvého sboru. Tak přišel tam. Říkám, tak dobře. Pak za 2 dny ještě přichází dál a říká, Hermane, co? Já potřebuji Bibli. Proč? Jako musíš číst Bibli? Ne, nemusím. Chci číst Bibli. Proč? No protože mi chybí znání o tom, kdo je Ježíš. Chybí mi znání, pochopení, kdo je Bůh. Já chci jakoby znát ho více, vědět o něm, vědět jeho plán, prostě chápat jeho vůle. Říkám, aha, tak to je prostě šílený rozdíl. Jo, my často vidíme křesťanství, jak seznam nějakých pravidel. Musíš číst, chodit, modlit se. Jenže Bůh tady mi ukázal jednu věc. Je to opačně. Jdeš za Ježíšem. Dostáváš ten skutečný vztah. A on působí nějakým způsobem na tebe, na tvoje srdce. A pak prostě otevíráš oči ráno a chápáš jednu věc. Mám touhu číst Bibli, protože potřebuju více Boha. Mám touhu jít do církve, protože já potřebuju vidět jako společníky, které mají stejné přemýšlení a stejné hodnoty jako já. No a to pro mě byla taková výzva. A uviděl jsem, jak v té svobodě ten člověk prostě rozkvětl. Jak měl radost, že on nemá nějaké náboženství a prostě může žít a mít ten vztah s Pánem. A to je právě to, co oni měli v té antiochské církvi. Svobodu od náboženství, od pravidel, rodinu, prostě živý vztah s Pánem a živé jeho působení na jejich život, jejich srdce. No a pak přišli ti vetřelci. Tam, kde je všechno dobře, tam vždycky vznikají lidi, které vám závidí. Které buď chcou mít to stejné, co máte vy, anebo chcou zničit to, co máte vy. A přišli ti falešní bratři. Podívat se na začátek to, co oni mají, protože ta sláva, ona se šířila všude kolem antiochské církve, celou říši. No a samozřejmě nebyli spokojeni s tím, chtěli jako více pozornosti na sebe, ti falešní bratři. Přišli a snažili se prosadit tu svou myšlenku. No co tady děláte? To je nesprávný evangelium. To vy tady něco vymysleli si, jdete špatnou cestou, Bůh vás nepřijímá, Bůh vás nemá rád. V podstatě tady vidíte text, je to text ze Skutku. Potom přišli někteří z Judska a začali bratry učit. Pokud se nedáte obřezat podle Mojžíšova způsobu, nemůžete být spaseni. Radikálně tvrzení, které zmátlo spoustu lidí. A víte co? Někdo z nás řekne, to je pěkná blbost, proč o tom musíme jako uvažovat? Jenže ne, není to tak. Představte si, že někdo dneska přijde z Jasenky, anebo z Kolorada. Postaví se tady vepředu a řekne, no, co si tady vymysleli? 20 let jste šli špatnou cestou. 20 let to, co jste dělali, to prostě byla hra ve věřícího člověka. Potkáváte se na klubu, občas tam nečtete Bible, tak nejste duchovní lidi. Nejste duchovní lidi, tady co? Občas máte nějaké shromáždění a vidíme, že občas nemáte kázání, máte diskuse vepředu. To je co? To je shromáždění? To není správně shromáždění. Nejste správně věřící. A když budou tak placat, kecat vám prostě do vašich vztahů s Bohem, tak někdo z vás začne přemýšlet. Aha, to právě jsem si myslel. Jako posledních pár let už chodím
a necítím se jako doma. Chodím a cítím, že něco tady je špatného. To jsem nechápal, co. A tady ten bratr, který přijel, otevřel mi oči. A teď už chápu, co. Není tady duchovní lidi. Není tady Duch Svatý. Já potřebuji něco splnit. Víte co? Ve svém vlastním životě zažil jsem, jak to funguje. Moje vlastní církev v Charkově, ona taky byla jako církev Antiochie. Sice je stará, 110 let, ale taky měla jako network, svůj vlastní network. Desítky církví, které založila. Jako spoustu, já nevím, desítky misionářů, vedoucích, které vystoupili z té církve a působili kde jinde. Takže ty základy pochopení byly úplně stejné jako v Antiochii a jako v církvi Maják. Pak najednou přišel jeden člověk, který v církvi řekl, máte to všechno dobře, ale nestačí vám věřit jenom Ježíši Krista. Vy potřebujete udělat ještě vyspovídání. Říkám to správně slovo? Spověď. Jo? Takže potřebujete dělat spovědi. Nějakému konkrétnímu, určitému člověku dělat spověď. Na začátku všichni to přijali jako s úsměvem. Víte, jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že 30% členů církve vystoupili. Církev se rozdělila. Málem nezanikla. Málem zanikla ta církev. Proč? No, protože někdo přišel, začal říkat nesmysly, že vám tady něco chybí k vaší víře. Někdo to přijal, na začátku ve své prostě taková myšlenka, pak tu myšlenku začal nad ní přemýšlet, uvažovat, rozjímat si a pak chytnul té myšlenky a řekl, ano, mají pravdu. A ta církev, moje církev, málem byla zničena. Takže proto apoštol Pavel moc to dobře věděl. Jakmile ti bratři falešně přišli, tak tady jde o život. A on se postavil proti ním. Začal bojovat. A dokonce, jak jsme četli tady v tomto příběhu, on šel spolu s těma falešnými vetřelcemi. Šel s nimi do Jeruzalému, k těm apoštolům nejhlavnějším. Proto, aby sjednotit evangelium. Aby všichni věděli, že to, co on říká, je úplně stejně, co je z toho původu, od těch 12 apoštolů. Oni to potvrdili, oni řekli, že nic po něj nechcou, žádné pokyny, žádné Mojžíšova smlouva, nic. Stačí věřit Ježíše a milovat ho všem svým srdcem. A tím se to pozastavilo. No a teď apoštol Pavel vidí, že halačtí lidé, oni se setkali se stejným problémem a on bojuje. On bojuje za nich. On bojuje proti tomu náboženství, které chce vlézt do jejich vztahu s Panem. On říká, není to správně, podívejte se. To jsme zažili v naší církvi v Antiochii, ale my jsme jim neostoupili ani nepít. To stejné musíte udělat vy. Vyhodit takové lidi. Vyhodit ty myšlenky. Prostě evangelium. To je evangelium nebo dobrá zpráva. Bez žádných podmínek. Držte se toho. Držte se těch živých vztahů s Pánem. A to je nejdůležitější, co musíte udělat. Bojujte o svobodu bez náboženství. No a pak posledních několik otázek prostě k našemu rozjímání. Je pro tebe křesťanství živým vztahem s Ježíšem nebo jen souborem pravidel, které je třeba dodržovat? Můžeš říct, že žiješ v Boží svobodě, ve svobodě od náboženství a zároveň ve svobodě od hříchu? Bojuješ za blízký vztah s Ježíšem ve svém životě i v životě svých blízkých? Jakým způsobem? Ať Pán požehná nás, aby opravdu každý z nás bojoval o svobodu. O skutečný vztah, živý vztah s Ježíšem. Bezpodmínečný vztah s Ježíšem.